Dobrý den, pokračuje vysílání speciální rozhlasové stanice Radiožurnál Sport. V těchto dnech na ní slyšíte zejména reportáže z mistrovství světa v ledním hokeji na Slovensku. Letos je to ale i 120 let od založení Českého olympijského výboru. I proto jsou tady s námi olympijští medailisté. Květa Jerojová-Pecková, dobrý den. Dobrý den. 3 medaile v běhu na lyžích. Zdeněk Pecka, dobrý den. Dobrý den. 2 medaile ve veslování. Vlastně Peckovi jsou jediný žijící pár, kde mají oba 2 medaile z olympijských her, což je famózní. No a naši sestavu, když už jsme u toho sportovního názvosloví, doplňuje historik Českého olympijského výboru František Kolář. Dobrý den. Dobrý den. Vysíláme, jak už asi slyšíte, podle kulisy ze vstupní haly Českého rozhlasu v Praze na Vinohradské 12, protože rozhlas má taky výročí, je mu v těchto dnech 96 let. No a je tady dnes den otevřených dveří, takže plno příjemných lidí, kteří se přišli podívat, jak se dělá rádio a sledují i naše povídání, které tedy pravda ještě nezačalo. Vítám vás tady taky, dámy a pánové, milí diváci a návštěvníci dne otevřených dveří. Začnu s dovolením u pana Koláře. Před těmi 120 lety byl jednou z těch hlavních postav vzniku Českého olympijského výboru taky pověstný Jiří Gut Jarkovský, kterého známe taky jako autora norem slušného chování. Jaká byla jeho zásluha o vznik Českého olympijského výboru? Tak on se v té době jmenoval jenom Jiří Gut. Ten pseudonym Jarkovský si přidal ke jménu, když nastoupil do kanceláře prezidenta Masaryka po vzniku Československého státu. A jeho úloha byla zásadní, protože on v roce 1891 odjel na studijní pobyt do Paříže, aby se seznámil s novými metodami výuky tělesné výchovy. A tam ho jeho kamarád ze studií i z gymnázia, kde učili společně František Drtina, seznámil s Pierre de Coubertinem. A Pierre de Coubertin vlastně Gut byl první Čech, který Coubertin poznal a on ty Čechy považoval za vynikající sportovce, protože v roce 1889 se v Paříži konaly první mezinárodní gymnastické závody a 3 sokolská družstva obsadila první 3 místa. Takže on považoval, co Čech to sokol, co sokol to vynikající gymnasta. A když se zeptal Guta, jestli je sokol, tak on říkal, ano, jsem sokol, protože byl vlastenec a chtěl být v Sokole, ale zároveň se ke sportu měl hrozně daleko. A tady vzniklo přátelství, které pak vydrželo až do smrti Pierre de Coubertina v 30. letech. A díky tomu, že se znali, tak Coubertin, když pořádal ten kongres v roce 1894, tak jak jsem říkal, neznal z Čech nikoho jiného než Guta, tak ho pozval a Gut sám na to reagoval tak, ve svých pamětech píše, no, ani mě nenapadlo jít do Paříže na věc úplně neznámou, navíc chystal jsem se na výlet do Malé Asie. Tak to říká František Kolář, historik olympismu. Zeptám se manželů Peckových, na kterou olympiádu nikdy, ale opravdu nikdy nezapomenou? Z těch vašich úspěšných medailových. Květa Jerojová-Pecková. Já si myslím, že všechny olympiády, které jsem měla možnost vidět, navštívit, tak jsou určitě nejlepší ty, které jsem navštívila jako sportovkyně. Samozřejmě první medaile, to se asi vrije do paměti navždycky. A i ta druhá olympiáda, protože byla medailová, tak tam je také samozřejmě spousta zážitků, které asi těžko zapomínají. Ale pokud bych měla ještě jednu vyzdvihnout, tu, kterou já osobně považuji za velmi zdařilou a která si myslím, že svědčí o tom, že zimní olympiády by se měly dělat tam, kde padá sníh, tak to byla určitě olympiáda v roce 1994 v Lillehammeru, protože to byla olympiáda, která skutečně byla v zimních kulisách. Nedojíždělo se nikam moc daleko, i když už tehdy se kritizovalo těch 50 kilometrů dojezdu třeba do hokejové haly v Jeviku anebo na sjezdové soutěže, ale těch 50 kilometrů ve srovnání s tím, co se odehrává v dnešních dějiscích zimních olympijských her, tak si myslím, že to je úplně nesrovnatelně jednodušší, nebo bylo nesrovnatelně jednodušší. Navíc zimní olympiáda, to je především lyžování a já si myslím, že lyžařský pán Bůh je národností nor, protože jim tehdy
nadělil metr sněhu, minus 20 a celých 14 dní modrou oblohu. Řekne váš manžel Zdeněk Pecka, že letní olympiáda se má dělat tedy tam, kde sníh nepadá? Já si myslím, že letní olympiáda má svoje pevné místo, už jenom kvůli přírodě. A já si myslím, že letní olympiády prostě jsou z mého pohledu, samozřejmě, protože jsem letní olympionik, tak je mám nejradši. Když si vzpomenete na účast na letních, respektive zimních olympijských hrách a na ta slavnostní zahájení a ta zakončení, z nichž je dnes už spíš taková spektakulární show, jaké to bylo? To vás někam přivezli autobusem, oblékli vás do toho obleku československé olympijské výpravy, poslali na seřadiště a pak řekli, tady jděte a tady mávejte, Květa Jeryová-Pecková. Tak já odpovím velmi jednoduše, já jsem nikdy na zahájení olympijských her nebyla. A to z prostého důvodu, že my jsme vždycky druhý den závodili. A ta samotná zahájení, to je poměrně složitý a dlouhodobý proces, kdy se dlouho čeká a obzvlášť zimě, je to nejlepší způsob, jak nastydnout. A ve chvíli, kdy máte být druhý den v nejlepší formě a pokud možno získat medaily, tak se většinou běžkyně na lyžích toho zahajovacího ceremoniálu neúčastnili. A Zdeněk Pecka byl na slavnostním zahájení? My jsme chodívali, protože se stávalo, moje první olympiáda byla olympiáda v Montrealu a tam vlastně ten stadion na zahájení byl přímo prostě v té olympijské vesnici, takže my jsme akorát šli na večeři, pak jsme udělali, já nevím, kolik kroků a byli jsme prostě u zahájení olympiády a musím říct, že zrovna tady ta olympiáda v Montrealu se to zahájení, myslím si, hodně povedlo a mám na něj skvělé zážitky, vzpomínky. Zeptám se Františka Koláře, historika olympismu, jaká byla ta první slavnostní zahájení olympijských her, těch novodobých, myslím? Tak tady je třeba říci, že ty olympijské ceremoniály se postupně vyvíjely, v Aténách ještě slavnostní zahájení nebylo, pak ty další dvoje olympijské hry v Paříži a v Saint-Louis, to bylo spíš takovej, no, Coubertin je v podstatě škrtnul ze své paměti, až teprve v roce 1908, kdy ty olympijské hry byly v Londýně, tak bylo poprvé slavnostní zahájení a je třeba říci, že Češi tam pochodovali jako samostatná výprava, byť neměli vlastní stát, pochodovali pod cedulí Bohemia, a Josef Reser Ořovský, který byl generálním sekretářem Českého olympijského výboru, si tam připravil takovou věc, že jeho paní podle jeho návrhu udělala takzvanou českou vlajku a on, když šel před královskou loží, tak on si ji přidělal na ruku a zvedl ji, takže v podstatě jsme tam měli i vlajku, která nikdy vlajkou nebyla. Poslyšte, Františku Koláři, když Květa Jeryová-Pecková mluvila o tom, že zimní olympiáda má být hlavně tam, kde padá sníh, jak by to bylo v případě olympiády v Praze, kde někdy ten sníh padá a nepadá? Tím se chci dostat k tomu, že vlastně plánované olympijské hry v Praze už měly být přinejmenším dvakrát, ty první tuším někdy v roce 1924, je to tak? Je to tak, v roce 1924 už hodně žádal v té době už Jiří Stanislav Gut-Jarkovský, nicméně on byl opravdu velmi dobrým přítelem Pierre de Coubertina a přestože byl podporován ministrem zahraničí Benešem, který si rychle uvědomil ten propagační význam olympijských her, tak Coubertin, který chtěl, jak jsem říkal, jemu se nelíbily ty první hry v Paříži v roce 1900, tak si přál, aby ukončil svou činnost v olympijském hnutí ve svém rodném městě. Takže Gut ustoupil a propagoval Paříž, aby ty hry byly v Paříži. Nakonec i proto Československo byly úspěšné, protože tam získali poprvé Češi olympijské vítězství. A pak to bylo tuším někdy v roce 1980, kdy mohly málem být olympijské hry v Praze? V roce 1980 to začínalo velmi nadějně. Dokonce vzniklo mezi pracujícími na závodech hnutí, které teďka jsem zapomněl, jak se nazývalo, ale v podstatě si bralo příklad z Národního divadla v polovice 19. století a to základní heslo bylo, když si Češi uměli nazbírat na Národní divadlo, pojďme si nazbírat na olympijský stadion. Je zajímavé, že se údajně vybralo přes 10 milionů korun, ale kam se podělí, se do dneška nepodařilo zjistit.
A z těch her se šlo proč? Z her se šlo zcela jednoduchého důvodu, protože v srpnu 68 přišla okupace Československá armádami Varšavské smlouvy a Sověti, kteří do té doby pořád podporovali ten československý nápad, najednou prohlásili, když už hry ve východním bloku, tak nejdříve v Sovětském svazu v Moskvě. A tak nakonec to ta Moskva v roce 80 byla. Peckovi, jak na tohle období vzpomínáte? Pamatujete na to? Já se přiznám, že tohleto jsme příliš nevnímali, protože mezi sportovce se takovéhle informace příliš nedostaly. Ale vzpomínám si, že asi v polovině 70. let byl zřejmě takový pokus, aby byla zimní olympiáda 1984 někde na Slovensku v oblasti Tatér, jo? Protože oni si tam vyvěsili i takový nějaký billboard nebo něco v tom smyslu, takže to tam asi 2 roky viselo, že to bude kandidát na zimní olympijské hry 84 a pak to zmizelo, ale nevím to zákulisí a nevím ty detaily, které se k tomu stahovaly jako pan Kolář. Zdeňku Pecko, vy si dovedete představit olympijské hry v České republice? Já si myslím, že olympijské hry jsou je akce, která je celosvětová a bohužel pro spousta států je finančně nedosažitelná. Na druhé straně bych si hrozně přál, kdybych mohl někdy olympijské hry v Praze zažít. Nebo u vás v Litoměřicích, ne? Když bychom se podívali na to, jak vás dva, manželé Peckovi, sport zblížil, kdo si koho vlastně našel? Květo Jeriová Pecková. Tak já začnu tím, že jsem vnímala, že existuje veslař Zdeněk Pecka, ale spíš to byla dvojice Pecka Vochovská. Takže třeba i když jsme měli doma takové ty olympijské knížky, které se dřív vydávaly, tak tam vlastně byly vždycky ty olympijské hry zimní, letní. A já jsem měla třeba knížku olympijské hry 1980, kde byl dvojský Vochovská Pecka, ale nevěděla jsem, který je který. Ale upřímně řečeno, spíš si našel on mě, takže já mu za chvilku předám slovo. A vlastně já jsem věděla, že existuje Pecka a když jsem se podívala na tu fotku, tak jsem viděla ten dvojskiv, ale který z nich je Pecka, který Vochovská, to jsem z toho nedokázala přesně rozluštit. Kdo byl hezčí? Ještě Květa Jirová. No asi Zdeněk. Zdeněk se taky tak zatvářil. Tak jste to byl tedy vy, vyplývá z úst vaší ženy, kdo byl aktivnější? Musím říct, že my jsme se v té době, vlastně, kdy Květa sbírala medaile na olympijských hrách v Sarajevu, tak jsme se připravovali na naše olympijské hry, které byly v Los Angeles. A v skutečném momentě, vlastně, kdy jsme my byli na přípravě před olympijské, jsme byli na druhé straně Sarajeva, byli jsme v Šibeníku, ale když nám tam dopravoval lodě, tak ty lodě se vezly ani ne letecky, jeli prostě na vleku a jeli ne obvyklou cestou středem té Jugoslávie, ale jeli kolem moře a tam zrovna foukala ta, jak se jmenuje, bóra. A bóra vlastně je velice silný vítr, i teď řádí, takže vlastně ty lodě, jak jsou vlastně kulatý, tak ze spoda se je ten vítr nadzvednul, hodil je vlastně z toho svahu a v podstatě vlastně my jsme přišli o lodě. No ale tak co mají dělat veslaři na přípravě, když nemají lodě? No tak jsme dělali všechno možné a mimo to vlastně jsme se i podívali na ty zrovna, že prý jede štafeta, Jeriová, že má medaily a tak dále. A takže jsme se podívali a musím říct, že to byl ten moment, kdy vlastně se objevil Květu, protože ten závod byl tak dramatický, že by to snad sebe lepší režisér nemohl dát dohromady a mě se to strašně, strašně líbilo. A takže tam vznikl takový zárodek toho našeho budoucího manželství. Bohužel my jsme o olympiádu přišli, proto vlastně třeba ten rok 84 pro mě není vůbec šťastný, ale nicméně jsem získal Květu a to je bezva. A to jste jí zatelefonoval, nebo jste jí napsal dopis, korespondiák? Tak Květa. Tak já si dovolím to komentovat. Já jsem vlastně v té době
kdy skončila olympiáda, měla poměrně dost práce, byla spousta besed, chodili mi domů dopisy a žádali o autogramy, o fotku a tak dále. Ale o ruku nepožádal žádný zatím? Ale byly tam takový náznaky, ale jenom takový, jako cítila jsem, že v některých dopisech je toho obdivu trochu víc, ale asi tak v půlce května, vlastně dneska, vím, že to bylo přesně 14. května, mi přišla taky hromádka dopisů a jeden z nich mezi nimi byl takový trošku obsáhlejší a tak jsem jako rychle očima přelítla každý z těch dopisů a najednou tam byly popsány 4 stránky a ten dotyčný nechtěl ani podpis, ani fotku, ani plakát, tak mi to jako bylo divný, z té první stránky nebylo vlastně jasný, o co jde, tak jsem se pak podívala dozadu, tam byl podpis, adresa. No, takže to byl dopis od Zdeňka, který vlastně vznikl, protože on si pročetl v časopisu Stadion rozhovor a ten rozhovor se týkal takových, řekla bych, nesportovních věcí, jako co budu dělat za 5 let, co budu dělat za 30 let, kam bych chtěla jet na dovolenou a jeho to zaujalo, takže sedl a napsal dopis. A to byl ten, který jsem toho 14. května otevřela. No a protože jsem byla zvyklá psát, tak jsem mu odepsala. A tím to vlastně všechno začalo. Takže ten první krok, ten důležitý, udělal manžel. On je 18. května, tak i vy máte vlastně výročí. Málem. Málem, je to těsně vedle. Těsně vedle, to nevadí, ale můžeme říkat, že v těchto dnech si manželé Peckovi připomínají korespondenční navázání vztahu. Je to tak. V podstatě, 35 let. 35 let, takže 120 let Českého olympijského výboru, 96 let rozhlasu a 35 let od vztahu manželů Peckových. Přátelé, to si zaslouží tedy, to si zaslouží. Vy jste vlastně z těch 3 jmenovaných nejmladší. 35 let zase, co je to proti 120 letům Českého olympijského výboru. Máte 2 děti, jak se mají? Tak jestli můžu pokračovat já, tak já si myslím, že se mají docela dobře, protože to starší dítě, tomu bude letos 34, takže jak vidíte, tak jsme příliš neváhali s tím, abychom založili rodinu. A vlastně se takže dá to říct, začalo dopisem a pak hned rodina. No, bylo to všechno rychlý, protože v roce 84 a jste sportovci, tak jsem stihla jak tu olympiádu, tak skončit, vdát se a zřejmě byla počata i ta první dcera. A ta první dcera je tedy dnes už dospěla a už je také maminkou, takže máme 7měsíční vnučku. A posléze se nám podařilo samozřejmě splodit ještě 1 dceru a ta bude mít někdy v závěru letošního roku také svého potomka, takže už máme vlastně, už nám roste další generace. Takže momentálně žádná z nich nezávodí. To už se víceméně odbylo, ta starší se věnovala atletice poměrně dobře, ale na prvním místě vždycky bylo studium a já jsem po zkušenostech s tím, jak to ta ženská má těžký, když skončí nebo když vlastně se věnuje sportu a pak chce přestoupit do normálního života, tak ty zkušenosti byly takové, že jsem si říkala, raději se především věnuj studiu a tomu, aby ses dobře připravila na život. A pokud u toho stihneš sportovat, tak je to v pořádku. A kolik intenzity tomu dáš, tolik se ti vrátí. Takže ona měla na prvním místě studium a ten sport, i když jí docela šel, tak byl až na druhém místě. Kde máte medaile z olympijských her, Zdeňku? Vy jste se hluboce zamyslel, takže nevíte? Medaile máme... Mluví to. Medaile máme někde doma, to je pravda, ale v podstatě na místě, který ani přes den nevydáváme, ale když jdeme třeba někde na nějaké akce, jako na závody a podobně, tak ty medaile, zejména pro mladé sportovce, vezmu je sebou, ukážu je, aby se nějak trošku motivovalo, ale já se ještě vrátím tomu našemu seznámení, protože ono to zase nebylo tak jednoduché, i když Květa všechno řekla správně. Ale vlastně tím, že vlastně nebyla olympiáda, jeli jsme na soustředění do Třeboně, kde jsem spal v hotelu Koníčku. Měl jsem tam spát ještě s mým parťákem Vochovskou, ale ten tam bydlí, tak to by tam... Takže já jsem si tam ten stadion, který, jak říkala Květa, jsem si ho tam vzal a teď jsem tam, to jsem studoval. A on přišel ráno pro mě a říká, hele, co čteš, Pecko? On zásadně oslovoval příjmením. Co čteš, Pecko? Říkám, ale tady takový rozhovor z toho ve stadionu, no a co? No hele, já prostě si myslím, že kdybych měl tohleto na to odpovědět já, tak bych to řekl úplně stejně, akorát, že bych to takhle krásně nesformuloval, jo.
No a pak přišla parádní nebo poslední taková věc, že on se měl podívat, říkal, no taky napiš, ty vole. Jo? Tak jsem sednul, napsal jsem a pak se všechno odvíjelo už, jak říká Květa. Pane Koláři, kdy se čeští sportovci poprvé zúčastnili olympiády? Tak čeští, jako národnostně čeští, ano, se zúčastnili. Češi tedy. Češi. Omlouvám se Moravanům. Zúčastnili v roce 1900 na těch druhých olympijských hrách, protože v tom roce 1896 ještě nikdo nevěděl, co to je a co to znamená. A je docela pozoruhodné, že už na těchto hrách dosáhli úspěchu, že František Janda Suk, vynálezce, takový Edison českého sportu, vynálezce diskarské otočky, tak přijel do Paříže jako favorit. Bohužel, oni tam jeli tenkrát osobním vlakem 26 hodin a když přijeli, tak se šli podívat do toho buloňského lesíku, kde měli byla sobota ráno, kde měli v neděli startovat, jenže Američané v neděli nepracují, to je den páně, tak se všechny soutěže přesunuli na sobotu. Takže František Janda Suk po těch 26 hodinách v sedě ve vlaku se převlík do trenýrek, hodil diskem, ale stačilo to bohužel jenom na druhé místo. A ještě, aby ta smůla byla větší, tak zrovna v hodu diskem se neudělovaly medaile, takže první česká medaile je dřevěný stolní kalendář. To je první česká medaile? To je první česká. Pane Koláři, co to byly ty dvě medaile tenistky Hedvigi Rosenbaumové? No, to je... To je strašně zajímavý příběh. To je zajímavý příběh. Hedvika Rosenbaumová, to byla česká, ona to byla židovská. Původem byla německy mluvící židovka, její manžel byl slavný sportovní novinář z Prager Tagblatu, on se podepisoval Jenkins a ona byla v Paříži zrovna, když se hrál tenisový turnaj žen, tak se na něj přihlásila, ale za zemi původu uvedla Prahu. Takže my teprve dodatečně jsme ji přijali za svou a je to docela pozoruhodné, protože v soutěži žen ona měla v prvním kole volný los, v druhém kole prohrála 6-0, 6-1, ale bylo to už semifinále, takže dostala bronzovou medaili. A něco podobného bylo i ve smíšené čtyřhře, ale tam vyhráli se svým partnerem aspoň jeden set. Když jste zmínil jméno diskaře Františka Jandy Suka, do kolika let on reprezentoval? No, to musím rychle spočítat. No, určitě už přes 50 let mu bylo. Přes 50 let? On naposled reprezentoval v Paříži 1924, tam byl dokonce vlajkonošem té československé výpravy, ale takových úspěchů jako v roce 1900 už nikdy nedosáhl. Je pravda, že on se víc věnoval svému povolání policejního úředníka, teda dělal na pasovém oddělení, nevyšetřoval žádné zločiny. A pak, jak říkal lidsky, že ho víc zajímali ty kluci, které trénoval, než vlastní sportovní kariéra. Kdo je takový rekordman v dlouhověkosti aktivního reprezentačního sportu? No tak to je zcela jednoznačně bývalý svěřenec tady Zdeňka Pecky. No, jak se jmenuje Chalupa, křesíme, Vášek Chalupa, Václav Chalupa, který vydržel, myslím, šestkrát, že byl na olympijských hrách. Myslím, že podobnou účast má Štěpánka Hilgertová, to je taky taková věčná závodnice, která si udržuje výkonnost až do vysokého věku. A z těch zimních, abych řekl, že to je ta Kateřina Neumannová, která taky vydržela skoro 20 let závodit na vrcholové úrovni. Zeptám se Zdeňka Pecky, tedy teď v roli trenéra Václava Chalupy. Jaký je to typ ten Václav, že by tolik toho vydržel? Je to dříč? Nebo to má geneticky v sobě? Já si myslím, že při vší teda úctě k vašim výkonům, měl štěstí, že jsme natrefili my dva, protože já jsem prošel těch 15 let, jsem musel si sám na sobě zkoušet prostě, jestli teda ta technika má být takováhle, nebo onaká a tak dále. A takže i taktiku jsme zkoušeli různou a všechny tady ty věci se mi povedlo přenést na Václava Chalupu.
který potom vlastně z nich těžil, ale ještě musím říct jednu věc. Jo. Václav Chalupa byl ten závodník, kterýho by si každý trenér měl vážit a přát a přál by si ho, protože on, kdybych mu řekl skoč z okna, tak skočí z okna ani bokem nemrkne. Jo. A to jsou takové ty věci, kde prostě od ničemu neodporoval prostě nikde, on byl velice slušný. Dokonce mě připomínal mýho parťáka Vencu Vokosku. My ve Slavské lodě se štelujou a já jsem, když jsem jezdil s Vaškem Vokoskou, tak on byl šikovný na ruce. Vence Chalupa byl taky šikovný na ruce. A já, když jsem to teda šteloval, tak Vence Vokoska mě odstrčil a řekl, hele Pecko, víš co, kdyby jsi na to svít gymnázium, já ti to udělám. No a Václav Chalupa, ten mě neodstrčil, přišel a něžně řekl, Zdeňku, víš, já bych to udělal takhle. Myslím, že... Byla s nima krásná spolupráce a jako mám na to krásné vzpomínky. Někteří naši kolegové moderátoři a zvukaři, kteří se zúčastnili vysílání z olympijského parku na Lipně, tak nezapomenou na to, když Václav Chalupa byl pozván na nějaký podvečerní rozhovor a nad Lipnem byla mlha. Teď Václav Chalupa nikde, všichni se dívali ke vchodu do toho areálu a najednou na Lipně jelo cosi, postava na nějakém prkně, byl to Václav Chalupa na pedalboardu, dojel až na břeh, bosou nohou vstoupil do našeho studia, odpovídal na několik otázek, pak zas nastoupil na pedalboard a zmizel nám v mlze. To byl neuvěřitelný zážitek. Květo, vy jste si někdy vyměnili sporty s manželem? Zkoušela jste veslovat? Já se přiznám, že já jsem toho navesl... On se směje. Ano, právem. Já jsem v podstatě nenaveslovala nic, jo, ale důvod byl prostý. Jednak veslařská loď je docela nákladná záležitost, takže asi tak 14 dní před svatbou mě na tu loď posadil a zapomněl, že mi předtím říkal, že když člověk pustí vesla, tak okamžitě do té vody spadne. A když tedy jsme se dostali k Labi, on mě posadil do té lodi a říkal, no, tak to zkus a když budeš mít pocit, že je to špatně, tak se chytni těch bortů, pust vesla. A já jsem si uvědomila, aha, to je přesně ono, on chce vidět, jak do té vody spadne a bude z toho mít radost. Takže já jsem se nepustila plata a vůbec jsem na té lodi vlastně neodstartovala. Takže jsem si říkala, no, on je to před tou svatbou, třeba si to rozmýšlí, takže jsem se držela toho plata a říkám si, ne, žádný takový, nikam se nepojede. No takže... To byl první pokus, ale pak jsem kdysi o pár let později jsem seděla na veslici, Zdeněk ale u toho nebyl, to byla taková studentská akce, takže jsem ujela na veslici asi možná kilometr, ale nedá se to nazvat asi veslování. Zatímco Zdeněk, ten už toho nalyžoval podstatně víc a i když je někdy pěkně na těch lyžích naštvaný, tak je pořád mnohem lepší lyžář než já veslařka. Zdeňku, jaká je vaše oblíbená trasa? Kde to máte nejradši na běžkách, když tedy už se na ně dostanete? Bohužel, já jsem rád, když se udržím tempu mojí ženy a když to potom skončí, tak jedu zpátky a to je moje nejbližší trasa. Když se podíváme, teď už se obracím zase na Františka Koláře, do historie olympijského sportu a máme tady legendární medailový sportovní pár, které byly ty další? Vzpomeneme na Zátopkovi samozřejmě. Zátopkovi, pak to jsou Odložil Čáslavská. Odložil Čáslavská. Jste mi teďka trošku zaskočil tou otázkou. No to jsou myslím, že hlavní, ne? No ty jsou nejdůležitější, to jsou taky největší sběratele medailí a nejslavnější zřejmě sportovci. Škoda, že Honza Železný nemá někoho, nějakou atletku, která přivezla medaily. No to nemá, no, ale blíží se olympijské hry v Japonsku a vy jste vzpomněl tedy na dvojici Čáslavská, Odložil. Věra Čáslavská je tam asi pořád známou legendou od toho 68. od té slavné olympiády. To je pravda, pořád dítě ještě za svého života dostala nejvýznamnější řád, meč japonského císaře. A i teďka na ty nadcházející olympijské hry v Tokiu i ta československá výprava chce využít. Československá, vidíte, jak už jsem naběh do toho Československa. Česká výprava chce využít právě popularity ty Věry Čáslavské a
ta Věra Čáslavská má být takovým jako symbolem té české výpravy v Tokiu. To říká historik olympismu František Kolář a při jeho slovech tedy ještě musíme vzpomenout na jeden aktuální sportovní pár, což jsou oštěpaři. To jsou oštěpaři Vítězslav Veselý, Nikola Orgoníková. Oni dokonce dělá trenéra. Máte pravdu, na ty jsem zapomněl. A přitom Vítu Veselýho mám moc rád, protože jsem ho viděl v Londýně, jak byl nešťastný, on favorit závodu, pak nečekaně mu dali den odpočinku mezi kvalifikací a závodem a tam se psychicky asi rozsypal. Skončil až čtvrtý, ale pak shodou okolností lapli Ukrajince pro nedovolený doping, tak postoupil mezi ty tři medailisty. Květa Jerjová-Pecková se určitě znala s Věrou Čáslavskou. Jaká to byla žena? Já se musím přiznat, že vlastně, když jsem byla malé dítě, tak Věra Čáslavská začínala stoupat po těch schůdcích slávy a byla to jedna z těch osobností, kterou jsem už jako dítě nesmírně obdivovala. My jsme v té době neměli televizi, takže jenom rádio, případně nějaké zprávy v novinách, takže moje starší sestry vystřihovaly obrázky našich úspěšných gymnastek, nejen teda Věry, ale i těch ostatních, krasobruslaře a všechny další slavné sportovce, takže já jsem to jméno vnímala už velmi brzo a strašně jsem si tenkrát přála, abych ji někdy mohla potkat. Jenomže, jak jistě všichni pamatujeme, přišel rok 68, Věra vystoupala až na vrchol své slávy, ale potom najednou se po ní slehla zem a mezi lidmi se tak jako říkaly různé věci, ale prostě ta Věra byla svým způsobem vlastně odsunuta do ústraní a vlastně nikdo ani pořádně nevěděl, kde je pravda. Poprvé jsem se s ní setkala v roce 1988, kdy naši republiku navštívil tehdy Juan Antonio Samaranch jako předseda Mezinárodního olympijského výboru. Já už jsem tehdy vlastně měla po své kariéře a tam tehdy jsem poprvé Věru viděla, protože jednak tam byla jako čestný host a jednak i mluvila perfektně španělsky, takže jsem se na ní dívala s obdivem a pak jsem měla později po tomto období jsem měla možnost ji potkat moc krát. Byla to skutečně obdivuhodná osobnost. Myslím si, že je celkem právem brána jako taková ikona, která nikdy neuhnula ze svých názorů. Všechno, co udělala pro ten sport, si myslím, že zůstane navždy jako skutečně takový obdivuhodný výkon, protože to, co dokázala ona, to si myslím, že nemá moc srovnání v našem sportu. Pane Koláři, kdy se v olympismu začalo cíleně prosazovat téma fair play? To bych musel jít už do antiky, ale... Pojďte, tam je hezky. No, už v antice se začalo to téma čestného boje už začalo v antice zhruba v 5. století před naším letopočtem, kdy byla taková první krize toho olympijského hnutí a kdy se začalo hodně podvádět. Takže ty staří Řekové to vyřešili tím, že každý, kdo byl přichycen při podvodu, tak musel postavit na své útraty sochu, která stála před vchodem na olympijský stadion ve Staré Olympii. Dostali název Zánes a bohužel ty sochy se nedochovaly, jenom ty podstavce. A bylo to na paměť toho, takhle ty, takhle nedělejte, protože jinak budete tu stát mezi těmi ostudnými také. No ale jinak to je záležitost, která je spojená se vznikem moderního sportu v Anglii, kde ten sport vzniká mezi tou vyšší třídou a tam bylo nemyslitelné, aby se někdo nechoval čestně. A když jsme u toho fair play, tak potom v 70. letech začalo se to i organizovat při UNESCO a myslím, že k tomu může daleko víc říct si tady Květa Pecková, která je teďka předsedkyní českého klubu fair play. Už říká. Tak já jsem samozřejmě zapojená nejenom od toho roku 2007, kdy jsem předsedkyně, ale vlastně v českém klubu fair play pracuji od roku 1993. A přišla jsem samozřejmě díky tomu ke spoustě informací, které se k tomu tématu vztahují.
Takže v podstatě se dá říct, že takové první náznaky vznikly u nás právě v těch 70. letech, kdy především rozhlasový reportér a známá sportovní ikona Karel Malina začal tehdy prosazovat takovéto ne vítězit za každou cenu a v pořadu Zlatá za neděli se snažil vyzdvihnout výkony především fotbalistů, ale upozorňoval na to, jak se chovali a nikoli kolik dali gólů nebo za kolik kam kdo přestoupil. Takže vyzdvihoval právě tuhletu stránku, vlastně, která byla v té době tak trošku potlačována, protože ta snaha dobývat medaile, přivést jich co nejvíc, tady v té době docela výrazně sílila. Nicméně už ve světě se začalo zhruba o 10 let dřív udělovat cena Fair Play, právě organizace UNESCO si začala všímat těchto situací, které stály za povšimnutí. A jedna z takových výrazných situací nastala v době, kdy vlastně naše běžecká legenda Emil Zátopek byl vlastně jedním z těch, který dostal mezinárodní ocenění a vlastně dostali v roce 75 a bylo to ocenění, které vlastně pramenilo především z těch mezinárodních sfér. A myslím si, že prostě ty osobnosti, které jsou ve sportu známé, úspěšné, tak taky jsou velmi často tím skvělým příkladem, jak se chovat férově, že prostě největší cenu má vítězství jenom po čestném boji. A to byl právě Emil, který tohle to dokázal a který byl takovou ikonou. A vlastně po Věře Čáslavské, která je také držitelkou, tak je to druhá naše významná osobnost, která na sebe upozornila nejen tím, že měla medaile, ale že také byla skutečnou osobností. Jsem rád, že jste vzpomněla rozhlasovou reportérskou legendu Karla Malinu, na kterého tahle budova na Vinohradské 12 rozhodně nikdy nezapomene. Ostatně nebyl to ale jenom on, který prosazoval nebo se zabýval v rámci Českého rozhlasu fair play a vlastně i jiným než profesionálním sportem. Tady musíme vzpomenout taky žijící legendu Aleše Procházku, který brilantně dokázal reportovat v finále hokejových šampionátů, ale zároveň každý den přinášel do rádia reportáže o sportu pro všechny. To byl Aleš je veliký propagátor takového toho normálního, běžného sportování, což říkám záměrně a rád, protože máme tady den otevřených dveří a připomínáme si kromě 120. výročí založení Českého olympijského výboru, tak taky 96 let od prvního vysílání tehdejšího Československého rozhlasu. Zdeňku Pecko, který čin nějakého sportovce je pro vás ukázkou toho přístupu fair play, nad kterým jste třeba až žasnul, že někdo třeba věnoval možnost vítězství nebo zavrhl možnost vítězství a pomohl někomu jinému, nebo nějaký takový jiný příběh, vytane vám na mysli? Nebo se mám zeptat spíš ženy? To možná bude otázka pro moji ženu. Já jenom bych chtěl říct, že jako trenér Václava Chalupy si myslím, že ten člověk byl jako, on ještě je teda, jo. Pardon, Vašku. Takže to byl člověk, který opravdu jel závod, který suverénně prostě vedl. Byly třeba kontrolní závody. Vedl prostě o tři lodě a ten druhý prostě měl, když by ten čas byl takový, jaký se ukazoval, tak prostě tak se nikam nedostane a tak dále, tak on zpomalil, aby mu neudělal vlny a pak si podali ruce a všichni byli spokojení. Příklad, na který vzpomene Květa, je Riová Pecková? Já si myslím, že při každoročním udělování je tam spousta takových příkladů, které si myslím, že stojí za zmínku. Ono to je každý rok něco jiného, co nás zaujme, ale vždycky je to taková situace, která myslím, že zaslouží to ocenění. Třeba letos jsme oceňovali dívku z chodokností také veslařku, která vlastně před primátorkami, když se objevila z ničeho nic obrovská přívalová vlna díky tomu, že přišel velmi prudký déšť, tak prostě zachraňovala dva lovce geokešek. Oni teda se dostali bohužel do Vltavy nějakým tím kanálem, takže jenom dva se podařilo zachránit, ty další dva utonuli. Prostě je to také, řekla bych, taková určitá daň tomu adrenalinovému sportu.
ale tahle ta osoba prostě byla jedna z těch, který se na to dívali a která jediná dokázala jednat a jednat rychle, tak aby skutečně pomohla. Takže to jsou věci, které patří do takové, řekla bych, mimořádné lidské odvahy a ne každý to dokáže, ne každý toho je fyzicky schopen. Podobná situace nebo z podobných záležitostí bych vyzdvihla třeba naše horolezce. Velmi často se stává, že prostě dneska do Himalájí nebo do těch vysokých hor odjíždějí lidé, kteří ne úplně všichni na to fyzicky mají. A málo kdo z nich má na to, aby vylezl nahoru a také se vrátil. A pak už vůbec se strašně zužuje ta skupina lidí, kteří v těchto extrémních podmínkách dokážou ještě někoho zachraňovat. Protože každý jde už tak vlastně, řekla bych, na doraz. Takže máme několik ocenění našich horolezců a samozřejmě nejvýznamnější z nich je Radek Jaroš, který je teda také členem našeho předsednictva a který skutečně tohletu pomoc ve Vysokých horách absolvoval vícekrát, ale má to za to také naše ocenění. Ano, kdyby se z posluchačů stali diváci, tak by viděli, že tady nad námi ve vestibulu Českého rozhlasu je takový billboard, na kterém je vyfocená moderátorka Lucie Výborná, což je nejvýznamnější horoleskyně Českého rozhlasu. A já jsem měl pocit, že teď, když jste vzpomněla Radka Jaroše, tak Lucie tamhle z toho plakátu tak jako pochvalně pokývala hlavou. František Kolář, historik olympismu. No, já tady jsem přes tu historii, tak bych připomněl čin, při kterými stále mrazí v zádech, a to je z olympijských her v Berlíně 1936. To měly být hry, které měly prokázat nadřazenost bílé rasy a ten Hitler s Goebbelsem také dali obrovské peníze do přípravy sportovců německých. Nicméně v atletice zářil Jesse Owens, černý sprinter, a když vyhrál 100 metrů a 200 metrů, tak byl závod ve skoku do dálky a tam byl favoritem kromě Owense Němec Lutz Long. Owensovi nevycházel krok a ten Lutz Long mu pomáhal najít ten správný odraz a potom ten závod se proběh. Když probíhal, tak jeden za druhým překonávali světový rekord. Nakonec ten Jesse Owens skočil těch fenomenálních 826 cm a toho Lutze Longa porazil. Nicméně světem proběhly fotografie, jak Lutz Long mu blahopřeje a jak se objímají. No, trošku na to doplatil, protože potom, když začala válka, tak byl povolán do Wehrmachtu a poslán na východní frontu, kterou pochopitelně přežít v podstatě nemohl a padl tam v roce 1944. Ale tím svým výkonem se opravdu zapsal do dějin olympismu jako nositel toho férového chování při závodech i tak vrcholných, jako jsou olympijské hry. Tak děkuju za tuhle vzpomínku a děkuju za vaše odpovědi. Posloucháte Radiožurnál Sport, vysíláme ze vstupní haly Českého rozhlasu na Vinohradské 12 a debatovali jsme v těch uplynulých minutách s historikem olympismu Františkem Kolářem. Děkuju vám za návštěvu a přeju hezký den. Naschledanou. Naschledanou. Zdeňkem Peckou, medailistou z olympijských her, veslařem. Mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou. Trojnásobnou olympijskou medailistkou Květou Jerivou Peckovou. Mějte se krásně. Děkuju. Naschledanou.